Další stavba v duchu klasického dědictví a také regionálního svérázu, navržená architektem Josefem Hofmanem pro manžele Prima Vézijovi v Koutech nad Desnou, byla kromě kamenné podezdívky celá dřevěná, roubená a přikrytá doškovou střechou. Toto venkovanství bylo totiž kombinováno velmi zvláštním, osobitým způsobem s tím nejvyšším, co bylo odjakživa v Evropě vždy za nejvyšší posuzováno, to znamená s antikou, s klasickým antickým dědictvím. Objekt se totiž do údolí obrací téměř chrámovým průčelím. Na sloupech je vynášen takzvaný tympanon, to znamená portikus, kterým je možné vyjít přímo nad celou krajinu. Prima Vézijovi v Koutech rozvinuli velmi živý společenský život, jehož středem bývala trojice umělců Hofmann, Anton Hanak a Gustav Klimt. Hofmann jednotlivé interiéry z dílny Wiener Werkstätte koncipoval tak, aby barevně i dekorativně korespondovali s povahami jejich uživatelů. Byl to příjemný život s procházkami, improvizovanými slavnostmi a pěknými večery, při kterých Hanak zpíval nádherné písně ke své loutně, z kterých jsme se nábožně těšili, vzpomínal na Kouty architekt Hofmann. Po ničivém požáru počátkem 20. let minulého století byl na základech Hofmanova domu postaven nový objekt. Habsburská vévodkyně Alžběta navštívila areál v Koutech nad Desnou v roce 1914 a napsala: není to přehánění, jestliže venkovský dům v Koutech označíme za úhelný kámen v uměleckém vývoji nově objeveného domovského stavitelství. Součástí areálu rodiny Prima Vézy v Koutech nad Desnou byla řada různorodých staveb, v nich se spojovalo příjemné s užitečným. Stojíme tady u pozůstatku vodní elektrárny, ale v sousedství byly například takzvané sluneční lázně. Dobově velmi populární areál miloval je například i Franz Kafka. Vztah člověka k přírodě, který i Prima Vézijovi začali obdivovat a spolu vytvářet, se v Evropě datuje vlastně od nepaměti, a mohli bychom ho vysledovat především od 18. století. Vzpomeňme jenom, jakým způsobem velebil přírodu anglický básník Alexander Pope, který někde v jedné ze svých básní říká: vždycky se raď s géniem místa, s géniem loci. Vzpomeňme jenom, že géniu loci zasvětil část své zahrádky Johann Wolfgang Goethe ve Výmaru. Vzpomeňme na Jean-Jacques Rousseau, a tak bychom mohli pokračovat dál a dál. Architektonických stylů.